Když už jsem měl byt, už jsem měl skříň, měl jsem vlastní postel, kterou jsem si koupil. Prostě všecko jsem měl, co bylo k životu nutné, nádobí, párenku a tak dál. A měl jsem pravidelný příjem, no tak jsem si řekl, tady já žít nechci. Já chci zpátky. Z nacionalisty se ve mně probudil. Probudila touha vrátit se do normálních poměrů, já chci do armády. Tak jsem se sebral a nastoupil jsem do anglické armády. Jsem si řekl, já musím se dostat zpátky, ale s Československou zahraniční armádou. Do té doby to nebylo možné, protože se říkalo, ať jste kdekoliv bojuješ proti Hitlerovi. Ale v říjnu, v září 1944, naše jednotka byla v Tripoli. Vyšel takzvaný Middle East General Order a tam se říkalo, že každý cizí státní občan, který slouží britské armádě a který má mateřskou armádu, jako Italové, Batoliovci byli, potom Poláci byli, potom Češi a tak dále, že má právo zažádat o transfer do mateřské armády. A to jsem udělal. Já jsem se chtěl za každou cenu vrátit zpátky, protože tím pobytem v tehdejší Palestině jsem pochopil to židovské rčení, jidiš, co se říká. Iž nicht zu leben zwischen Jiden ist Gott zu sterben. Což česky znamená? Česky to znamená, není dobré žít mezi Židy. Mezi Židy je dobré umřít, protože pak se ti dostane židovského pohřbu. Takže jste se v Palestině neexistovala absolutně žádná solidarita. Nikdo si vás nevšiml, když jste padl na zem, nikdo vám nepodal sklenici vody. To tam trvá dodnes. A každé té emigrační vlně se nadávalo, že jsou líní, že chtějí sami výhody, že nechtějí pracovat, že se nechtějí přizpůsobit a tak dále a tak dále. Ale přitom, jo, ještě jedna historka z té Kfar Sabi, to musím říct. Když jsme tam tak živořili v té Kfar Sabě, tam byla jedna těhotná dívka z Německa, německá židovka z Berlína. A ona byla těhotná, chudák. A ty 4 piastry denně jsme měli denně jako... A ona dostala strašlivou chuť na čokoládu, na kousek čokolády. Tak ona šla do Konzumu v té Kfar Sabě. To byl Konzum, to nebyl normální obchod. A koupila si z těch 4 piastrů, nevím, za kolik si koupila kousek čokolády. Načež ten majitel, ten, co tam prodával v tom Konzumu, pak v celé Kfar Sabě vykládal. Vidíte, jak se těm emigrantům daří. Vždyť oni si kupují čokoládu. Neuvěřitelný, že? Takže já jsem poznal, že to židovský přísloví, co jsem říkal předtím, bylo pravdivý. Že já jsem vlastně žádný Žid nebyl. Že já jsem vlastně Čech asimilovaný, který odjel s falešnými představami do země, kde vůbec necítil žádnou souvislost. Na rozdíl od polských a ruských Židů, kteří to židovství v sobě měli zakotvený, kteří chodili do toho chederu od těch 4 let, kteří měli náboženské vychování a kteří žili v těch getech až do doby, než přišel Hitler. Když to my jsme žili tady v Čechách, v Československu jsme žili svobodní lidé díky Josefu II., i když nám dal ti německý jména, německý židovský jména.